Hezký den přeju všem divákům kanálu HD+. Sledujete magazín Travel Journal a my vás v následujících 30 minutách pozveme na cesty. Víte, kterou zemi byste měli navštívit, abyste na vlastní oči spatřili ty vůbec nejšťastnější lidi na světě? Možná to bude znít trochu paradoxně, ale ty nejusměvavější a nejspokojenější lidi na naší planetě byste našli v Bangladéši. Jak tamní obyvatelé žijí a proč tohle místo chvílemi připomíná spíš prádelnu, to nám v následujících minutách přiblíží náš dnešní host. Je to cestovatel David Švejnoha. Dobrý den. Dobrý den. Davide, souhlasil byste s výsledky tohoto průzkumu, který myslím v roce 2009 podnikla jedna britská univerzita a z tohoto průzkumu tedy vzešlo, že nejspokojenější lidé opravdu žijí v Bangladeši? Určitě, já si myslím, že ano, navštívil jsem dost zemí, ale nejvíce úsměvů a nejvíce optimistických tváří jsme skutečně navštívili a viděli v Bangladeši a jak už jste říkala v úvodu, je to s podivem, protože tato země má právě ikonu chudoby, jedný z nejchudších zemí světa, jsou tam monzuby, tato země je přelidněná, potýkají se tam s problémem potravy a tak dále. Nicméně na těch lidech to vůbec není znát a jak se říká, mají srdce na dlani. Teď jste vyjmenoval nejrůznější důvody, proč tam vlastně nejezdit, tak nám spíš pojďte říct, proč jste se tam rozhodli jet vy sám. Tak je pravda, že ty důvody se hledají trošičku hůř, ale my jsme si tam vytýčili jeden hlavní cíl a to byly teda přírodní národy nebo horské kmeny, které žijí na východě této země, ale my jsme právě chtěli zjistit, proč se do této země nejezdí, proč je tak málo informací a chtěli jsme opravdu nasát tu atmosféru té přelidněnosti a zjistit, jak to tam opravdu je. Čili takový ten průzkum, který většina cestovatelů dělá před cestou, že si přečtou nejrůznější průvodce a cestopisy lidí, kteří už tam byli před nimi, to jste vlastně nemohli moc absolvovat, čili z čeho jste čerpali informace, jak jste tu cestu plánovali? Tak jsou to určitě zahraniční servery a různé encyklopedie a tak dále, protože je fakt, že v českém jazyce toho moc o Bangladeši není, takže první, co jsme udělali, samozřejmě koupili si průvodce, koupili si mapu a s prstem po mapě jsme tak nějak hledali, co všechno bychom mohli za tu naší část, co jsme měli vytýčenou pro Bangladeš navštívit. A jak už jsem říkal, čerpali jsme hlavně ze zahraničních serverů. V kterém období jste tam byli a jak dlouho jste tam, nebo jak dlouhou dobu jste tam strávili? Tak je to naše nejnovější cesta, takže byli jsme tam v dubnu a strávili jsme tam bezmála 20 dnů, takže skoro 3 týdny. My už tady víme, že z Bangladeši se pojí hned několik nej. Lidé jsou tam nejšťastnější a nejusměvavější. Bohužel tady Bangladeš figuruje ve statistice i z toho opačného úhlu pohledu. Jednak tedy je to jedna z nejchudších zemí naší planety a také je to jedna z nejlidnatějších zemí naší planety. Zkuste to srovnat třeba s Českou republikou. S tou Českou republikou se to srovnává velice krásně, protože Česká republika má přibližně poloviční rozlohu, jako má Bangladeš. Ale přesto v Bangladeši žije 168 milionů lidí. Když si to vezmeme ten poměr, tak v České republice žije 10-11 tuším, tak víceméně v České republice žije stejně obyvatel jako v hlavním městě Bangladeši Dáce, kde statistiky mluví o tom, že tam je přes 12 milionů obyvatel. Je to tam opravdu znát a když si to ještě přepočteme na tu koncentraci, tak na 1 km² tam žije tisíc lidí. Takže je to opravdu obrovské číslo a samozřejmě to se také objeví v tom cestování a je to trošičku občas, je to těžší, ale má to tu svoji správnou atmosféru. Čili potom už si člověk v takové přeplněné tramvaji, třeba tady v Praze nebo v metru, rozhodně nepřipadá jako sardinka, když už má zkušenost z Bangladeše. To určitě ne, tam ty zácpy nejsou otázka jenom dopravních prostředků, ale tady si můžete všimnout, že i když jste na řece, tak tam jsou také zácpy, jste na chodníku zácpy, prakticky všude jsou lidi a všude se musíte obrnit oproti tady té obrovské koncentraci lidí. Bangladeš, pokud jsem správně nastudovala z atlasů a map, tak jejími sousedy je Indie a taky Barma. Jak je to tam s náboženstvím? Z 86%, takové to číslo nějaké je, tak je to muslimská republika nebo muslimské náboženství a potom jsou tam samozřejmě menšiny právě v té oblasti, kterou my jsme navštívili jako druhou část, tak to jsou ty západní kmeny, tak to jsou převážně buddhisté, potom je tam docela velká menšina hinduistů a je tam i nějaké malé procento animistických náboženství právě zase v řadách tady těchto kmenů v horách. Bangladeš pro mě, tady v zeměpise a v dějepise, byl vždycky tak trošku synonymem pro takovou tu úrodnou deltu dvou řek, Gangy a Brahmaputry. Mám zafixováno, že je tam opravdu hodně teplo, vlhko. Jak často v Bangladeši prší?
My když jsme tam jeli, a tak nám všichni říkali, že z těch 364 dnů v roce tam prší 364 dnů. Takže prší tam skoro pořád, ono to samozřejmě tomu tak není, tak víceméně pro to cestování je ideální to navštívit tak nějak listopad, prosinec, leden, únor, ale to neznamená, že byste se tam nesetkali s deštěm, nám tam pršelo prakticky každý den, ale vždycky to bylo na sklonku dne, večer, ale samozřejmě je to tam obrovským problémem kor právě pro lidi, kteří žijí tady v těch deltách, protože tam víceméně nadmořská výška je nula a pokud tam najdete nějaký 3-metrový kopeček, tak už je to obrovská hora a samozřejmě jakmile tam zaprší, tak se okamžitě zvýší hladiny těchto řek a veškeré ty jejich obydlí jsou pod vodou, což samozřejmě nepřispívá těm životním podmínkám a nežije se jim tam vůbec dobře. Přesně tak, části. Právě záplavy, myslím, velmi často sužují Bangladeš. Je to možná i jeden z důvodů, proč se tam trošku turisti bojí jezdit? Je to jeden z mnoha důvodů. Určitě ano. Ono totiž spousta lidí si myslí, že v Bangladeši není co vidět, krom právě těch záplav a těch chudých lidí, ale není tomu tak. Jsou tam samozřejmě i památky, jsou tam hory, je tam krásná příroda, je tam teda největší mangrovníkový les na světě, který právě sousedí s tou indickou stranou, kde když budete mít štěstí a nebo možná smůlu, tak potkáte i tygra bengalského. Takže ta Bangladeš toho určitě má co nabídnout. No a jak se tedy k případným turistům, jak se k vám chovali Bangladešané? Usmívali se? Usmívali se, bylo to něco neskutečného, protože všude, kam my jedeme, tak samozřejmě my se koukáme, my se kocháme, snažíme se vnímat ty lidi, ale tady tím, že se do Bangladeše skoro vůbec nejezdí, tak vy tam jste okamžitě takovým středem pozornosti a neustále každý den se nám stávalo to, že 15-20 lidí nás zastavilo a z půlmetrové vzdálenosti nás sledovali, snažili se s náma bavit, zjišťovat, odkud jsme. A měli dvě základní otázky a to bylo, proč jsme v Bangladeši, proč jsme si zrovna vybrali tu Bangladeš a jestli se nám tam líbí, protože oni to nechápou. Na nás koukali prostě jako na lidi z jiného světa a víceméně byli hrdí na to, že tam taky nějaký turista nebo chcete-li cestovatel, že tam zavítá. Já myslím, že určitě i tenhle přístup trošku přispěl k tomu, že na vás tahle atmosféra Bangladeše zapůsobila pozitivně. Určitě, je to, jak já říkám, tak ta Bangladeš je celá o lidech. Jo, tam pokud člověk vnímá ty lidi a je schopen se s nima bavit a tak nějakým způsobem se přizpůsobit tomu jejich životu, ačkoliv jsou tam ty zácpy, ačkoliv to není zrovna jednoduché, tak je to určitě ta nejsilnější deviza tady této země, proč tam jet, jsou to ti lidé. A jak jste se vůbec s nimi bavil, jak jste komunikovali, v jakém jazyce? Anglicky. Já ani teda s jiným jazykem neumím, takže jinak bych se bavit ani nemohl. A v případě, že jsme se teda pohybovali právě v těchto oblastech těch horských kmenů, tak jsme tam měli člověka, který to překládal, zároveň nám to i jakoby průvodcoval. My obvykle naše povídání startujeme v hlavním městě, což je tedy v případě Bangladeše město Dhaka. Jak už jste sám říkal, je to jedna taková velká koncentrovaná celá Česká republika na velmi malém území. Tak popište nám, jak jste se tedy v Dhace cítil. No, je to šok. Abych pravdu řekl, mi okamžitě, co jsme jakoby vyšli do té dáky, vyšli do těch ulic, tak je to obrovský šok. Tam najednou si nemůžete zvyknout na tu obrovskou koncentraci nejen lidí, ale samozřejmě i těch dopravních prostředků. Z těch 12 milionů obyvatel, tak téměř všichni se tam pohybují různýma rikšama, motorikšama, automobilama, autobusama. Jenom pro představu je tam 600 tisíc rikš, jo, což je obrovské číslo. A samozřejmě nejsou jediní účastníci tady toho provozu. A je to tam znát. Ten provoz je tam neskutečný. My jsme byli moc rádi, že jsme měli možnost, že jsme tam našli člověka, který nás tam vozil, protože tady v tom provozu, aby český člověk to uřídil a neboural a neměl tam nějaký konflikt na silnici, tak by to asi nešlo. No, ten konflikt na silnici mi vlastně připomíná, že tam nevidím žádného dopravního policistu, který by tam ten provoz koordinoval a řídil. Ono se to moc uřídit nedá, takže tam ještě vzpomínám, že pokud vyjedete po dvouproudové silnici, je teda fakt, že jakoby kvalita těch silnice tam docela vysoká, ale pokud jedete po dvouproudové silnici nebo nějaké dálnici a nestíháte, jedete v zácpě, tak není vůbec žádný problém vjet do protisměru a jet v protisměru. Tady to se tam snaží uřídit hrstka policistů, která to samozřejmě nezvládá, prakticky to ani nejde a viděli jsme tam vlastně dvakrát řešení dopravní situace. Jednou to bylo tak, že ten účastník provozu, byl to teda řidič té rikši, tak dostal takovou obrovskou facku. Bylo to
kvůli tomu, že zdržoval ten provoz. A ono je to taky díky tomu, že oni ti policisté prakticky nemůžou jinak. Oni nemají žádnou páku, jakým způsobem tady to potlačit, tu nekázeň na ulicích, protože ti lidé tam peníze prostě nemají, takže nemá cenu jim dávat nějaké pokuty. A ještě po druhé, co jsme si všimli právě ve městě Rajšahy, tak tam to řešili tak, že pokud jste zastavili dopravu a byli jste třeba v rikše nebo v motorikše nebo v autě, tak ten policista vytáhl klacek a začal vám mlátit do světel nebo do toho, do nějakého blatníku, dokud jste teda z toho místa neodjeli. Takže takhle se to tam dá řešit. Ty asfaltové silnice jsou relativně čisté, ale viděli jsme na několika záběrech, že ty ulice jsou opravdu posleté odpadky, takže má asi DHK velký problém právě s odpadním hospodářstvím. Určitě má, oni se to teda vždycky snaží nějakým způsobem koncentrovat do těch okrajových částí, nicméně samozřejmě tam nepotkáte žádný odpadkový koš, prakticky tam nefunguje svoz odpadků, takže ty odpadky se tam válejí všude, což je třeba vidět i tady na této fotografii, a potom i když teda plujete po té řece, tak ta je také plná odpadku, docela dost teda to tam páchne. Nicméně tak to je, ti lidé se v tom naučili žít a bohužel ty služby tam takové nejsou, aby se toho zbavili. Teď nám trochu tedy přibližte, řekněme, teplotu a vlhkost v dáce. Já jsem to na začátku přirovnávala k prádelně. Přesně tak, to je slovo, které to naprosto vystihuje. Kdyby existovalo víc jak 100%, tak je tam určitě víc jak 100% vlhkost. Je to prostě 100% prádelna a do toho, když si tam vezmete, že na tom sluníčku je třeba 45 stupňů, a to bylo po celou dobu těch našich 20 dnů v Bangladeši, tak člověk si na to musí zvyknout, je tam skoro nedýchatelno, a když právě ještě k tomu tak nějak přidáte tu atmosféru toho města, tak je to občas teda docela náročné. Asi velký zápřah na nervy, to neustálé troubení, klaxony, zácpy, teď do toho to obrovské vlhko, horko, zápach tlejících odpadků. A plus ještě samozřejmě se tam ztratíte. Prakticky neexistuje nějaká podrobná mapa města, ono by to ani nešlo. A orientovat se tam také skoro nedá. Tam se zeptáte jednoho člověka, on vám ukáže prstem nalevo na tu samou věc, na tu samou destinaci se zeptáte druhého, ukáže napravo, a v tu ránu už vás třikrát málem zajede rikša nebo automobil. Takže tady na to si člověk musí dávat pozor, a opravdu je teda lepší, když tam ten člověk má nikoho k sobě, nejlépe nějakého řidiče, který se tam vyzná, který vás tam proveze. Čili opravdu je to místo pro skutečné dobrodruhy. Přesně tak. Tak pojďme tedy opustit ten ruch velkoměsta. Zkusme uniknout do nějaké klidnější lokality. Co může v tomto směru Bangladeš nabídnout? Tak určitě jsou to ty horské oblasti. Ono Bangladeš je víceméně rovinatá, ale na té východní části, právě na hranicích s Barmou a s Indií, tak tam jsou krásné oblasti, takovéhle horské, které se jmenují Chittagong Hills. A tam je trošičku problém se dostat. Ono, tato oblast je zmítána jakýmisi nepokoji. My teda jsme doposud nezjistili, jakými, ale pokud se podíváte do průvodce nebo i na internet, tak zjistíte, že je tam spousta varování, aby lidé nejezdili do této oblasti. Jedna varianta je taková, že tam stále dochází k mezikmenovým bojům, ale druhá varianta také mluví o tom, že tím, že to je hranice s tou Barmou, tak si to tam ta vláda víceméně lépe kontroluje. Takže když se tam chcete dostat, je to obrovská byrokratická zátěž. My jsme to spočítali tak, že každý z nás musel dát 35 podpisů, 10 kopií pasů, a 15krát jsme navštívili buď to policejní, anebo nějakou tu armádní jednotku, aby nás vůbec pustili dál. Takže oni opravdu v každé této vesnici, která vypadá takhle krásně a malebně, tak tam mají svoji jednotku a vy se tam musíte přihlásit, nahlásit, a těžko říct, z jakého je to důvodu. Oni říkají, že to je z důvodu naší bezpečnosti, nicméně my jsme tam neviděli ani zmínku jakéhokoliv násilí nebo nějakých takovýchto nepokojů. To je skoro až překvapivé ve srovnání s tím úvodem, kdy jsem říkala, že to jsou spokojení, usměvaví, šťastní lidé, tak najednou takováhle byrokratická překážka, ale asi proto mají opravdu své důvody. Je to tak, je teda fakt, že poslední den, když jsme byli v této oblasti, tak my jsme tam spali u těch domorodců, udělali nám tam dokonce kohouta, a my jsme tam potom usnuli a najednou nás v noci probudili právě ti vojáci, že musíme okamžitě jít spát na policejní základnu, že tam došlo k únosu. Oni to teda nazvali přímo teroristickým útokem.
nicméně to je slovo trošičku asi nadsazené, ale je teda fakt, že když jsme vstali a šli jsme potom tím městem, tak tam byla obrovská koncentrace vojáků a bylo znát, že se opravdu něco dělo. A potom, když jsme se vraceli naspátek zase a podepisovali jsme se zase na těch samých stanicích, tak oni nám říkali, že si teda oddychli, že jsme byli opravdu ve velkém nebezpečí. Nicméně je otázka, co se tam opravdu dělo, a my jsme tam žádnou takovouhle hrozbu v žádném případě necítili. Vaším cílem tedy byla návštěva těch přírodních kmenů. Zásadní otázkou zůstává to, jak jste je hledali, jak jste se k ním tedy dopátrali, protože tam asi nebudou žádné značené cesty tudy k tomu a tomu kmenu do té a té vesnice. Přesně tak. Samozřejmě neexistuje ani žádná mapa a veškeré ty cesty, po kterých my jsme se pohybovali, tak to jsou právě cesty, po kterých tam putují ty místní kmeny, ať už jdou třeba na trh, nebo jdou navštívit někoho do sousední vesnice nebo na pole a tak dále. Takže tady těmito cestami jsme se pohybovali a velice často byly složeny jenom z bambusových mostů a tak dále. Takže to byl docela v tomto směru docela těžký trek, ačkoliv ty hory nejsou příliš vysoké. Nejvyšší hora má tuším 1200 metrů, takže v tomto směru to moc náročné není. Ale v každém případě se doporučuje jednak teda kvůli překonání té byrokracie, tak i potom kvůli té organizaci si tam najmout nějakého místního člověka, což samozřejmě není vůbec žádný problém, protože je to jedna z mála možností, jak si tam pro ty obyvatele vydělat. A potom už vlastně jdete s ním, vytýčíte si tu trasu, řeknete, jaké vesnice, jaké oblasti chcete vidět a podle toho potom dál postupujete. No a jak vás tedy vesničané přijali? Najednou tam vpadne skupina kolika? 4 Čechů? My jsme byli 4. Jak se na vás tvářili? Víceméně stejně, jako se na nás tvářili v těch městech. Jo? Takže samozřejmě vzbudili jsme obrovský zájem, všichni se s námi chtěli povídat, chtěli se s námi fotografovat, což jakoby okamžitě zapůsobí, jakmile ty děti, většinou teda přes ty děti se jakoby ten kontakt navazuje nejlépe, tak jakmile je vyfotíte a teď ještě v době digitálních fotoaparátů jim ukážete tu fotku, tak v Turánu je vám celá vesnice otevřená, takže oni nás zvali dovnitř, jak už jsem říkal, zabili kvůli nám kohouta, udělali obrovskou hostinu a my jsme spali vlastně u nich tady v těchto rákosových chatrčích a domečcích, takže my jsme měli možnost během 4 dnů nasát tu atmosféru toho domorodého života a je to opravdu něco jiného. Musím říct, že se nám vůbec nechtělo zpátky do těch zalidněných měst, které jsou více na západ. Jak se říká, zpátky do civilizace. Jak vlastně lidé v těchto vesnicích poměrně odříznutí od vlastně všeho toho ruchu, který je tam v té dálce, jak vlastně žijí? Víceméně soběstačně. Oni opravdu jakoby nejsou závislí na tom okolním světě, tak samozřejmě mají už na sebe nějaké to oblečení, ale to je tak, že oni teda chodí do dalekých vesniček, kde jsou centrální trhy, kde teda prodávají ty svoje buď to výrobky nebo výpěstky a potom to nějakým způsobem vyměňují, prodají, kupují a tak dále. Nicméně oni jsou absolutně nezávislí na takové té větší civilizaci nebo na takovém tom ekonomickém systému. Oni víceméně ty peníze nepotřebují. Čili v podstatě vy jste se ráno probudili a třeba jste pozorovali, jak se tady věnují zemědělství, jaké vyrábějí řemeslné výrobky. Přesně tak, jak si s dětmi hrajou. Občas tam je tedy i nějaká ta škola, takže jsme se byli podívat i v té škole. A tak nějak jsme nasávali právě tu atmosféru toho jejich domorodého, absolutně nerušeného života. Protože je fakt, že i když tam byly teda ty vojenské jednotky, tak oni byli většinou v ústraní a víceméně se to netklo tady tohoto života. Vy jste nám také přivezl sebou některé, řekněme, právě řemeslné výrobky. Ani bych to nechtěl nazývat suvenýry, protože já myslím, že oni to nevyráběli s účelem, aby to prodali cizincům, ale pro sebe, a vy jste si to zkrátka koupil. Je to fakt, protože v Bangladeši pro cizince se nic nevyrábí, protože by to tam neměl moc kdo co kupovat. Ale tady to, co teď máte v ruce, tak to jsou právě šperky, jsou to od žen z kmene Murong, který to je právě to etnikum, které má v uších takovéhle ty válce. A tady to ženy nosí na rukách a víceméně každá dospělá žena tady to na těch rukách má a hlavní takovým poznávacím znakem jsou právě tady tyto válečky, které oni si vkládají do ucha s tím, že samozřejmě musí tomu předcházet roztažení ušních bolců, aby se jim to tam vůbec vešlo, ale to oni dělají už od raného věku, většinou tím, že to ucho samozřejmě propíchnou a potom tam vkládají větší a větší různé klacíky a provázky a nějaké plody, dokud se teda to ucho nevytáhne do toho rozměru, aby tam mohli mít tady ten váleček, nebo jak to nazvat. Funguje to tak, že čím pěknější, větší otvor, tím
lépe, tím větší šance třeba na pěkný, dobrý sňatek? Tak určitě to je i estetická záležitost. Je teda fakt, že nějak zvlášť extrémních rozměrů jsme si tam nevšimli, ale tady to je třeba taková ta střední velikost. Tady tato žena má ještě daleko větší ty válečky. Takže určitě je to i estetická záležitost, ale hlavně je to ta příslušnost, na kterou oni jsou samozřejmě hrdí, na ten svůj kmen, na ten svůj původ, takže ti lidé to nosí dodnes. Také jste nám přivezl ukázat zajímavý šál. Tak tady to je látka, taková univerzální látka, která teda samozřejmě dá se použít na nošení dětí, nebo jak jste říkala, může to být šál a může to být ubrus. Je to víceméně kus látky, který je takovým univerzálním pomocníkem v tom jejich domorodém životě. Já vám naprosto věřím, že opravdu po těch 4 dnech strávených s těmito lidmi, tak se jim říká přírodní kmeny, že se vám nechtělo zpátky. Horské kmeny, přírodní. Horské určitě kmeny. Určitě nechtělo, protože tam byl takový krásný klid, která je na zemi. Nám se ani nechtělo dokonce zpátky do České republiky tady potom, protože tím, že jsme tam měli tu možnost tam s nima být, tak tam se ten život náhle zvolnil. My jsme zapomněli na mobilní telefony a tady na notebooky a na tyhle věci a chtěli jsme tam zůstat, samozřejmě to nejde. Je v těchto horách taky dostatek vody, se kterým se naopak potýká, se kterým se potýkají ty níže na té části Bangladéše? Jsou. Té vody je tam docela dost. Ono zase záleží, jestli je období dešťů, období sucha, jestli jsou tam ty monzuny nebo nejsou, ale víceméně je tam spousta řek, některé byly vyschlé, ale ta základní voda na tu základní potřebu, tak tu jsme tam vždycky našli a tedy ji tam našli i ti místní. Napadá mě, že sousední Indie, ta je vyhlášena čajem, je tam spousta čajových plantáží. Našli bychom plantáže i v Bangladeši? Určitě. V těch severnějších částích právě na hranicích s Darjeelingem, nebo ono to není přímo na těch hranicích, ale Sikkim a tady ta severní část Indie, která právě sousedí, tak tady v této části se i v Bangladeši pěstuje čaj a je to dokonce jedním z hlavních vývozních artiklů, hned teda po levném textilu. To byly tedy, řekněme, tak horské části Bangladeše, už jsme navštívili hlavní město. Kterou další část byste nám ještě, co by potenciální průvodce ukázal? Tak další takovou základní ikonou nebo důvodem, proč teda, když už tam někdo jede, tak proč se tam jede, tak to je Sundurban, což je oblast mangrovníkových lesů. Uvádí se, že to je dokonce nejrozlehlejší mangrovníkový les na světě. Víceméně opticky to není nic jiného než rozsáhlé delty řek a velice taková vodnatá, zavodněná oblast, kde teda žijí ty vesničky docela těžkým způsobem života, ale co teda je takovým hlavním lákadlem, tak je určitě tygr bengálský, kterých je tam údajně několik tisíc v této části, ale zároveň to tvoří tuto oblast taky docela nebezpečnou. Takže my jsme ty tygry teda neviděli, ale fotografie existují, ty tygry tam určitě jsou. Neviděli jste tedy tygry, ale viděli jste určitě jiná zvířata a mluvím o tom v souvislosti s jedním prý velmi nebezpečným povoláním. Je teda fakt, že my jsme se s ním přímo do kontaktu jakoby nedostali, ale jsou to divoké včely. Co jsme teda vyčetli a co nám ji říkali, tak oni se honosí tím, nebo říkají o sobě, že ti sběrači toho divokého medu, že provádějí vůbec tu nejtěžší a nejnebezpečnější práci na světě a je to jednak z toho důvodu právě hrozby těch tygrů a je teda fakt, že každý rok vychází statistiky, kdy rybáři a právě tady ty sběrači jsou atakováni tygrem, v drtivé většině případů to bohužel končí smrtí, anebo právě další to nebezpečí je právě ze strany ještě těchto divokých včel, takže oni tam absolutně bez jakýchkoliv pomůcek ochranných tak sbírají tam tento med a téměř za nulové peníze ho potom někde prodávají na trhu. Málo kdo se dostane do nějaké širší sítě. Měli jste možnost navštívit i nějaké historické památky? Po celé ploše Bangladeše ty historické památky jsou tam hinduistické stavby, jsou tam samozřejmě mešity, je jich tam spousty, nicméně ty památky nejsou v uvozovkách dobrém stavu, jako jsou třeba v Indii a musíte je trošičku více hledat. Je tam pár míst, které jsou teda popsány i v průvodci, které samozřejmě najdete velice, velice rychle, velice snadno. Ta historie tam je, musíte trošičku hledat, ale zároveň nesmíte být zklamáni tím stavem těch památek. Jak jste po celou dobu vašeho pobytu, což byly tuším 3 týdny, jak jste řešili stravování a vůbec třeba pitnou vodu? Tak to je další věc, která je tam trošičku obtížná. Ono se totiž uvádí a to mě varovali zase všichni tady ty, se kterými jsem konverzoval přes e-mail, tak říkali, že až 80% lidí, kteří tam jedou, tak dostanou průjem. V tu ránu u mě to bylo jasný, že já to musím okamžitě řešit nějakými antibiotiky, protože já bych byl hned první, kdo by s tímto problémem přišel.
přišel. Je to tak, je to na ten žaludek, je to trošičku nápor a opravdu to zvládnou akorát ty nejostřejší cestovatelé, kteří už opravdu do toho žaludku nasoukali cokoliv a s nima to nic nedělá. Základní strava je tam samozřejmě rýže a potom dál není nic jiného než čočka s kořením a je to samozřejmě hodně pálivé, to slovo hodně se nedá, tak hodně pálivé, tak proto ani neexistuje ten ekvivalent. V životě jsem neviděl, aby člověk snědl tady tento dál a do toho přikusoval čili papričky a snědl jich třeba 6 na jednou. Ale to tam oni dělají úplně normálně, dělají to děti, ale nic jiného se tam prakticky sehnat nedalo. Tady vidíte nějaké melouny, občas nějaký kus ovoce při těch cestách, nějaký ten kokos třeba právě v těch horách, ale víceméně v těch městech my jsme si živili tady tím a ta voda, to je samozřejmě obrovským problémem, takže neřešit jinak než balenou vodou. Davide, nemůžu si pomoct, Bangladéš je zemí extrému. Vypadá to, ale jakmile si člověk tady na to zvykne a kouká se už potom na to s tím pohledem, takovým tím zjišťovacím a tím krásným, tak to v něm zanechá obrovské a silné pocity. Je to nádherná země, člověk se musí trošičku obrnit, není to jednoduchá země na cestování, ale super. Cítili jste se tam bezpečně? Určitě. Já si myslím, dokonce bych si troufl říct, že to je jedna z nejbezpečnějších zemí, které my jsme navštívili a je to právě z toho důvodu, jací lidé tam žijou. Nikdy jsme necítili to, že by nás nikdo nějakým způsobem obtěžoval nebo nedej bože nás chtěl okrást a tak dále. To jsme tam vůbec nepocítili a myslím si, že nikdo to tam nepocítí. Naopak, všichni vám chtějí pomoct, všichni se s vámi chtějí vyfotit, všichni vám chtějí poradit a to je super. Vy jste tam byli v dubnu, což je také období, kdy se láme bangladešský rok. Přesně zažili jste tam tedy oslavy příchodu nového roku? Zažili jsme je teda v Dáce, což byla jedna zase taková jakoby velká oslava, další takový zajímavý den v té Dáce. My jsme měli obrovské štěstí, protože díky tomu, jak já jsem komunikoval s těmi lidmi z Bangladeše, tak jsme se dostali celkem náhodou k jednomu režisérovi, který zrovna v tu dobu dotočil film, který byl produkován v Bollywoodu, takže je to takový ten klasický doják, ten srdcervoucí děj. 5 hodin a spousta tance. Přesně tak a spoustu zamilovaných pohledů a víceméně ten děj je o tom samém. Tak on tady to dotočil, ten film měl obrovský úspěch a právě ku příležitosti oslav tady toho nového roku ta televize uspořádala obrovský festival, kde se tancovalo a zpívalo a my díky tomu, že jsme byli vážení hosté tady toho režiséra, tak jsme se toho mohli zúčastnit, tak málo komu se to podaří, nám se to teda úplně náhodou podařilo, ale měli jsme možnost jeden den strávit vlastně v popředí nebo spolu s celebritama a spolu s hercema, nejznámějšíma hercema Bangladeše. Tak to byl náš dnešní host David Švejnoha, který se z Bangladeše vrátil nakažen. Nakažen nikoliv nějakou nebezpečnou chorobou, například průjmem či čímkoliv jiným, ale nakažen úsměvem a dobrou náladou, přesně tak, jak se mu tedy předestřeli obyvatelé Bangladeše. Já vám moc děkuji, Davide, a přeju vám, ať se do Bangladeše ještě několikrát vrátíte. Já vám taky děkuji a hezký den. Loučím se i s vámi, milí diváci, bylo mi potěšení být dnes vaší průvodkyní v pořadu Travel Journal a budu se někdy příště s vámi těšit na viděnou.